could you be the one? Takže čau, já jsem Max, vítám vás u druhého dílu Linek na tripu, kde vám ukážu můj pobyt a cestu do rakouského Schladmingu, kde budeme samozřejmě lyžovat a budeme tam celkově pobývat 5 dní, takže se asi jdeme připravovat na cestu. Nezapomeňte, že máme kanál, na kterém jsou videa s touhle boginou. Stejně jako v minulém videu jsem si zase nachystal takovou spisku, kde je napsáno kniha, nabíječky, tablet, sluchátka, bloky, envelope, protože mám úkoly, ponožky, spodní prádlo, termooblečení, lyžařskou bundu plus gatě, trika, tepláky, džíny, mikinu, bundu, lyže, helmu, kuklu, rukavice a čepici. Zase tam mám knihu. Teď to jdeme zase všechno nabalit, jak předtím. Bych vás nesklamal. Zase beru tady tento batoh, se kterým jsem byl všude. Podíváme se, jestli tam něco nezůstalo z poslední cesty. Takže batoh už je vyklizený. A teď to jdeme nabalit. Jupi, já se tak těším, ježiši. Kdo našel powerbanku, tak jdeme zapíchnout, jupi. Banka se nabíjí a my si jdeme připravit nabíječky, jupi. Jako vždy, už to znáte, oranžové pouzdro. Stejně jako předtím, na tablet a zase podíváme se, kolik to má procent. To úplně vybité. Nabíjí. Tak to hodím někam do háje, ať se to nabíjí. A to je ještě lepší pohled na ten list, kde máme knihy, sluchátka, bloky, envelope, ponožky, spodní prádlo, termooblečení, lyžařskou bundu, gatě, trika, tepláky, džíny, mikinu, bundu, lyže, helmu, kuklu, rukavice a čepici. A to si jdeme nabalit. Jupi! Knížku mám tady zde od té doby, co jsem byl na Forteventuře, jsem asi jinčí knížky nečetl. Takže se tam vráždí skibidy. No tak. Dobré. Ale prostě just in case. Servus. Austrian. Další na seznamu jsou sluchátka. A jako předtím se podíváme, kolik mají procent. Prvně je zase jako předtím. Vytáhneme z aktovky, tady z magické kapsičky. Ten tam přidám. Se podíváme. A to nechci. Dobré, je to nabité. Tečka. Stejně jako předtím si dáme semka do této kapsičky jako vždy. Další jsou bloky, které jdu z někam úplně random vyhrabat. Podíváme se tady. Tady jsou bloky. Další úplně nahoře máme envelope, kterou mám zde, takže si ji tam dohodit. To nám vzalo hezky. No a jak to tak vidím, tak asi zbytek už je jenom oblečení. Takže se to jdeme dochystat. Batoh už je nabalený a odjíždíme zítra. Tak. Ještě teda budu mít nachystané ty tohle. Budu mít nachystané. Tak si tam stáhnu filmy. Stejně jako na Segrin tablet. Bychom se mohli na něco čumět. Celkově pojedeme asi tak 5 hodin. Nevím. Jak tak. Takže tak. Takže jako další se asi jdeme nachystat ponožky, spodní prádlo, termooblečení, trika, tepláky, mikinu, rukavice a čepice. Jangan, rindong game.
Game start. Apata pata, apata pata, apata pata, apata pata, apata pata, apata pata. Kissy face, send you a phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I want, yeah. Come give me something I can feel. Takže já jsem teď se napapal, mezitím jsem dokončil toto, co jsme si řekli jsme si ponožky, spodní prádlo, termooblečení, trika, tepláky, džíny, mikinu, kuklu, rukavice a čepici. A to všechno už mám hotové. A už mi na seznamu zbývá pouze lyžařská bunda a gatě, bunda, klasická nějaká, zimní, lyže a helma. Lyže si budu chystat za chvíli, ale prvně si jenom vytáhneme lyžařskou bundu a gatě. S tadyma si vždycky beru batoh a vedle toho je taková hezká norská reprezentační bunda z roku 2022, než přešli na Helly Hansen. Helly Hansen mám norskou čepku. A také přímo z Itálie dovezenou, nebo od Giorgio Armani, italskou reprezentační. Toto už máme a teď jdeme udělat jednu věc, kterou jsem udělal všech těchto věcí. Najdu si tohle a udělám bum. Takže hotovo. Takže už nám zbývají jenom bunda, lyže a helma. Takže si jdeme nachystat, co? Helmu. Jsem zjistil, že mamka mi nakonec už teda tu helmu zbavila. A jdeme se podívat na ty boty. Takže beru si tady tyto boty, ve kterých normálně chodívám do školy, v těch dokonce i pojedu. A pak si beru jenom sněhule. Taky už mám nachystané buď tady, anebo tam vzadu, ale tam vzadu spíš ne, protože tam mám mamka. A tím, že pojedeme do zimy, tak v jedné bundě pojedu, druhou mám na lyžování a třetí si nebudu brát, protože je to zbytečné. Takže už nám zbývají teď jenom lyže, které mám v garáži. Takže tam půjdu až potom. Takže si myslím, že si můžu jít překontrolovat věci a nabalit do kofru, jupi. Tady jsou teda ještě všechny věci, co jsem si nachystal. Nakonec jsem si ještě vzal jedny oteplováky, rukavice a tentokrát mi toho nemám toho tolik, co jsem zapomněl, takže dobré. Teď zjistil, že teda si neberu kufr, ale tašku, protože kufry by na lyžích jezdily a tašky ne. Tak proto si beru tašku. Teď stejně jak předtím udělám. Konečně! Já mezi tím, co jsem se osprchoval, tak mamka nabalila tašky. Jsem vám bohužel nemohl natočit, ale teď se dívám na Karlíka a továrna na čokoládu. Takže tak. Tak, tím, že mám všechno hotové, jsem připravený na zítřejší cestu, tak se jdu vyspat a zítra ráno se uvidíme, tak čau. Takže čau, už je den odjezdu, máme 14. prosince, už jsem po snídani, jsem dobalený a já si myslím, že můžeme už vyrazit na naši první zastávku, která bude asi pravděpodobně v Břeclavi, poté bude asi někde za Vídní, pak kousek před Schladmingem, nebo jakože před Hausem. A pak už jenom příjezd a ubytování se.
Třeba sedíme v autě a jsme připraveni na odjezd. Jedeme! I get money, I'm a star. Is star, is star, is star, is star, is star, is star. I get money, I'm a star. Is star, is star, is star, is star, is star, is star. वो कानेक्का से गो, ओरेरा वास्ता. वो कानेक्का से गो, ओताशी वास्ता. Star, is star, is star, is star. Kira, kira, watashi wasta. He know who I am and have to say. Takže za chvíli budeme teda zastavovat v Břeclavi, jak jsem vám říkal, kde vám chci ukázat záchody a bude taková část, kde to budou české záchody versus rakouské záchody. Ještě tam budou nějaké výstřižky z cesty. Jsme teda na Mouce, ale máte se podívat. Přišel jsem na záchody a hádejte, co jsem neviděl. Strašný bordel je tady, hovna na zemi, je to tady prostě celá hnusná úplně. Se mi to tady nelíbí, no, takže tomu dáváme asi palec dolů. Jsme teda vyjeli z Břeclavy a jedeme po rakouských dálnicích už za chvíli budeme v Vídni, tak třeba za hodinu a pak už to budeme zastavovat na oběd na nějakém Lanzajtu. Potom se vyjedeme z Lanzajtu, pojedeme do Lienzenu, který to je největší město před Schladmingem. A tam nakoupíme věci, které budeme potřebovat a pojedeme tam a už jenom asi tak hodinku a půl asi do houseu, kde se ubytujeme, půjdeme na večeři a Den doan grem, den doan grem, a grem stwert. Afate, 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 afate. Afate, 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 afate. I kiss you for send to your phone, but I'm trying to kiss your for the Herzlich willkommen auf Wien. You like turn this apathy into a club. I'm taking drink and smoke and drink a party all night. I can drink a step. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep on tomorrow, but tonight I'm go crazy. All you got to do is listen to me and go. I'm fatty. Soudili, že na Lanzajt nepůjdeme a máme rohlíky, takže máme dost jídla, protože tady v autě a hlavně už to máme jenom nějaké necelé 2 hodinky do Hauserkaiblingu, kde jsme ubytováni. A také Hauserkaibling se jmenuje to středisko, do kterého jedeme. Sousedí s Planajem a naproti kopci je Dachstein, tak to je taky záchytný bod. Tak, mám lístek. Vešel jsem na záchody a byl jsem překvapený, jak je to tu malé, ale bylo to tu velice čisté, takže jsem se rozhodl, že
tomuhle dám palec nahoru. Tak teď jsme v Liecenu a asi si půjdeme nakoupit a ať už je to nějak kousek, nějakých celých 100 km do Schladmingu. Že my jsme teda donakupovali a teď jsme vyjeli z Liecenu a za chvíli budeme ve Schladmingu. Takže jo. Nice to meet you, where you been? I could show you incredible things. Magic, madness, haven't seen. Saw you there and I thought, oh my god, look at that face. You look like my next mistake. Love is game, wanna play. Hey, new money, suit and tie. I can read you like a magazine. Ain't it funny? Rumors fly and I know you heard about me. So hey, let's be friends. I'm dying to see how this one ends. Grab your Se teda ubytovali, mám kostelmy, máme takovou televizi, tady máme stůl a ostrůvek, který mě. Tady máme We will take this way too far. We leave you breathless, or with the nasty scar. Got a long list of ex-lovers. They will tell you I'm insane, but I've got the blankest face. Tak teď jdeme se navečeřet, protože nemáme na ubytku jídlo. Tak se jdeme najít do nějaké lokál pizzerky, kterou jsme tady našli. Jupi. Takže teď jsme na večeři, já jsem si dával polévku a řízek dětský, protože jsem prostě moc neměl hládnout, tak jsem si dal jenom malou polívku. Rozhodl jsem se udělat další video. Jdu do sauny. A jdu udělat podobné video. Přesně takhle jsem seděl a měl jsem takhle kameru a říkal jsem nějaké blbosti o tom, že jsem dosáhl 100 followerů na Instagramu. Teď je o rok víc a mám o dalších 100 followerů víc. Takže dobré. Na IGčku budu mít video poděkování, nový reel, takže si určitě sledněte. Díky, čau. Takže už jsme se teda vyspali, dneska už je 15. prosince, budeme za chvíli vyjíždět na lyže, už jsem dokonce po snídaní, ještě dopijím čajčak, díváme se na telku a je tady prostě hezky. Si to tady užíváme. Tím, že za chvíli pojedeme na lyže, tak tam budete mít výstřižky z lyžování. Takže už jsme teda na lyžích a za chvíli tam pojedeme někam, tam a tam je kabinka, která nás vyveze někam tam nahoru a s tama už pojedeme na lyžích a budeme jenom lyžovat a já se těším, já se strašně těším. To je moje nejoblíbenější část roku, když poprvé v tu zimu si stoupnu na ty lyže a prostě se rozjedu. Takže jsem hrozně rád, že jsem tady a že si to můžu takhle se užít. Jsme u lanovky, tady za mnou a musíme se vyslet, protože prostě je to kabinka, do které se sedá bez lyží. Jupi!
Teď jsme teda na obídku s Kajblingalm a můžeme si dávat jídlo. A pak asi pojedeme na druhou stranu, kde budeme lyžovat. Teď teda jdeme z oběda a jdeme si obejít lyže, které máme. Raus aus der Kiste, rauf auf die Piste, Heut wird's wieder grandios. Ich fahre ein wenig Schlitten und dann auf die Hütten. Heut geht's wieder los. Die Stimmung ist spitze, die Schneeflocken glitzern. Heut wird's wieder grandios. ich freu mich, dass ich da bin und schau die weiße Wand an. Ich hol mir meine Ski. Tak, my jsme teda dojeli z lyží a teď si jdeme převléct. Na chvíli si odpočineme a pak půjdeme na večeři. Jupi! Das ist schön. Hey, auf den Berg und oben mit die Ski. Eine in die Hütten und die Hände in die Höhe. Takže už je teda pondělí 16. prosince, myslím. A za chvíli budeme vyrážet na svah. Hurra die Gams, hurra die Madeln, hurra die Burm und außer mit die Wadeln. Hurra die Gams, hurra auf die Höhe, heut wird's wieder richtig schön. Hurra die Gams, oh, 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 oh. Hurra die Gams, oh, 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 oh. Hüttensteil, gehen wir steil, heute sind die alten Ich chill auf 2000 Meter mit der Liegestuhl-Crew. Takže dneska jsem si na oběd dal tuhle polévku s obřím sírovým knedlíkem a velice mi to chutná, takže výborné. Jupi. Baltic im Hüttenstyle. Wahnsinn, heute sind die Alpen geil. Und an der Bar, da steht ein fescher Haus. Tak, teď jdeme zase na večeři, jdeme do té stejné restaurace. Takže už je teda úterý 17. prosince. Dneska nejsem zase tak ospalý jak včera. Teda, no. Za chvíli půjdeme na svah, jak posnídáme. A asi půjdeme za chvíli žít poslední chvíle na svazích střediska Hauser Kaibling. A taky možná si přijedeme na vedlejší středisko Planaj. Hurra die Gams, hurra die Madeln, hurra die Burm und aus damit die Wadeln. Hurra die Gams, hurra auf die, halt wird's wieder richtig schön. Hurra die Gams, oh, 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 oh. Hurra die Gams, oh, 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 oh. Hüttensteil, gehen wir steil, heute sind die alten Auf dem geil. Berg ist die Freiheit, da feit da nix, da geht die Party, oh
weiß ganz genau, ich bin ein Winterkind. Ich geh voll ab, immer wenn der Winter kommt. Wir feiern gewaltig im Hüttenstyle. Wahnsinn, heute sind die Alpen geil. Und wenn der erste Schnee oberfällt, gibt's nix mehr, was mich heult. Hurra die Gams, hurra die Madeln, hurra die Burm und aus damit die Wadeln. Hurra die Gams, hurra auf Tee, halt wird's wieder richtig schön. Hurra die Gams, oh, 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 oh. Hurra die Gams, oh, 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 oh. Hurra die Gams, hurra die Madeln, hurra die Burm und aus damit die Wadeln. Hurra die Gams, hurra auf Tee, halt wird's wieder richtig. Takže teď už jsme si přijeli na lyžařskou část Planaj, zrovna pod náma je Fun Cross, to jsou takové jenom prostě klopenky a na Planaji se nám strašně líbí, ale jediná nevýhoda Planaje je, že tady mají strašně krátké jezdovky, takže tak. Hurra die Gams, hurra die Madeln, hurra die Burm und aus damit die Wadeln. Hurra die Gams, hurra auf Tee, halt wird's wieder richtig schön. Hurra die Gams, oh, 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 oh. Hurra die Gams, oh, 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 oh. Hüttenstyle, geh mal steil, heute sind die Alpen geil. Auf dem Berg ist die Freiheit, da weiter nix, da geht die Party, Alter. Da ist geilste fix und ich weiß ganz genau, ich bin ein Winterkind. Ich geh voll ab, immer wenn der Winter kommt. Wir feiern gewaltig im Hüttenstyle. Wahnsinn, heute sind die Alpen geil. Und wenn der erste Schnee oberfällt, gibt's nix mehr, was mich heult. Hurra die Gams, hurra die Madeln, hurra die Burm und aus damit die Wadeln. Hurra die Gams, hurra auf Tee, halt wird's wieder richtig schön. Hurra die Gams, oh, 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 oh. Hurra die Gams, oh, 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 oh. Hurra die Gams, hurra die Madeln, hurra die Burm und aus damit die Wadeln. Hurra die Gams, hurra auf Tee, halt wird's wieder richtig schön. Hurra die Gams, hurra die Madeln, hurra die Burm. Takže teď už jsme na našem poslední obědě, já jsem si dal Wienerschnitzel a Andudler, takže super. Tady na této lanovce, to je lanovka jménem Kaiblingrad a zrovna náš poslední den, neboli dneska, se otevírala nově ta lanovka, nebo jakože ona byla otevřená, ale oficiálně, že se nějak jakože otevírala, no. A teď se nacházíme zrovna na nejvyšším vrcholu celého lyžařského areálu, který je ve výšce 2 km a 15 metrů. Takže super! Ich geh voll ab, immer wenn der Winter kommt. Wir feiern gewaltig im Hüttenstyle. Wahnsinn, heute sind die Alpen geil. Und wenn der erste Schnee oberfällt, gibt's nix mehr, was mich heult. Hurra die Gams, hurra die Madeln, hurra die Burm und aus damit die Wadeln. Hurra die Gams, hurra auf Tee. Takže tady už se loučím teda s mojí nejoblíbenější sjezdovkou celého střediska. Tady jedeme okolo černé sjezdovky, která byla uzavřena a asi už víte proč, protože tam byly navezené hrody, takže palec dolů. Zde už se nacházíme na nejvyšším vrchole přístupném a toto už jsou moje poslední pohledy na celý areál, což mě strašně mrzí, že odcházíme, ale no což,
tak tomu aspoň dáme salut. Takže už je teda den odjezdu, 18. myslím, středa. Budeme odjíždět, teď máme nějakých 9:40 a no tak za 20 minut už musíme být vypakovaní. Are you ready to party? Here we go. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country roads take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads. All my memories get around her. Miner's lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky. Misty taste of moonshine, teardrops in my eyes. Country roads take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads. I hear a voice in the... Takže už jsme teda přijeli, ještě jsme se cestou museli zastavit na oběd pozdní v Ostrovské Nové Vsi, v nějaké restauraci, co tam byla. Sice nám to dalo tak hodinku zpoždění, ale to nevadilo, už jsme byli docela blízko. Jsme vybalení, teď jsme se dobalili, to jsem vám nechtěla natáčet, protože by to zase zabralo další 15 minut, než bych se vybalil. A ještě k tomu by to zabralo další 15 minut videa. Takže to je asi z mojí cesty všechno a já vám děkuji samozřejmě za zhlédnutí a nezapomeňte na náš nový kanál, Losty, na kterém máme už skoro 2000 odběratelů, takže super. A samozřejmě teď jsme si založili i TikTok, takže kdo chce, tak můžete nás sledovat pod stejným jménem jak na YouTube. Takže já vám děkuji za zhlédnutí druhého dílu Linek na tripu a uvidíme se u příštího dílu. Ahoj! Could you be the one?